Nejnovější smartphone od LG s názvem Velvet přináší krásně velký displej s 6,8-palcovou uhlopříčkou, Snapdragon 765G s podporou 5G sítí a také opravdu povedený design. Na to, jak se novinka povedla, si odpovíme v této recenzi. A právě design je jedním z hlavních lákadel tohoto telefonu. My tady máme LG Velvet v takovéto šedé barevné variantě, ta je ale podle našeho názoru asi ta nejméně zajímavá. Dále najdete totiž v portfoliu pěknou bílou nebo hodně pěknou oranžovou barevnou verzi. Co je ovšem důležité zmínit je, že tento telefon, ačkoliv stojí pouhých, v úvozovkách pouhých 16 000 korun, nabídne zvýšenou odolnost. Nechybí tady IP68, nechybí tady ani vojenský standard MIL STD 810G, takže se s tímto telefonem můžete klidně vydat i do extrémnějších podmínek. Na zádech si poté můžete všimnout tohoto fotoaparátu, respektive modulu, který tam je a není. Protože tady máme jenom vystouplý hlavní snímač o rozlišení 48 megapixelů a vlastně ty senzory pod ním už mají takovýto menší tvar a podle LG by tady toto mělo připomínat právě stékající kapku. Mně osobně se to líbí a hlavně bych tady chtěl pochválit také to praktické hledisko, protože tady nemáte žádný ohyzný obrovský modul, ale všechno se vlezlo téměř do úrovně zad. Telefon se díky zaobleným rámečkům dost dobře drží, na co jsem ovšem přišel během telefonování je to, že díky tady této poměrně ostré horní hraně vás ta hrana vlastně může tak trochu tlačit do ucha, což není úplně příjemné. Jinak se ale konstrukce opravdu povedla, nikde nic nevrže, všechno krásně lícuje, ten telefon vypadá opravdu pěkně a samozřejmě je hodně subjektivní, jestli se vám tento design líbí nebo ne, ale já osobně jsem za něj rád a myslím si, že se LG novinka hodně povedla. Navíc vám tady nechybí ani 3,5 mm audio konektor, který najdete na spodní straně, telefon se nabíjí přes USB-C, no a zároveň tady máte hlasitý reproduktor. Ale pozor, ten totiž není pouze jeden. Máme jej také na horní straně, takže máte vlastně duální efekt, duální stereo efekt a funguje to opravdu hodně dobře. Když jsem si na telefonu pouštěl nějaké filmy nebo jenom tak poslouchal hudbu, tak mě mile překvapila kvalita těchto reproduktorů a ta v cenovce 16 000 korun rozhodně není standardem. Určitě vás zaujmou také ovládací prvky na levé straně, protože tam není pouze kolébka hlasitosti, ale také speciální tlačítko, kterým můžete spouštět Google Asistenta. Stačí jednou zmáčknout a Google Asistent se rozjede. Na druhou stranu tady tuto funkci můžete vypnout, takže ji nemusíte pochopitelně používat, ale toto tlačítko nelze přemapovat, což je rozhodně škoda, protože bych si dokázal představit, že tady tímto tlačítkem spustím třeba fotoaparát nebo nějakou aplikaci, kterou opravdu hodně často používám. No a tím se dostáváme na čelní stranu, kde na vás čeká 6,8-palcový P-OLED display, který se opravdu povedl. Má jemnost necelých 400 pixelů na palec, navíc mu nechybí integrovaná čtečka otisků prstů. Je to optický typ čtečky a funguje opravdu pohotově. Někde jsem zaslechl, že si někdo stěžoval právě tady na tuto čtečku, že nefunguje spolehlivě nebo ne dost rychle, ovšem tady minimálně s tímto testovacím kusem jsem neměl absolutně žádný problém a odemykání probíhá opravdu velmi rychle. Malým detailem je potom možnost si změnit animaci odemknutí, když přiložíte prst na tu čtečku. Zároveň vám tady ale nechybí Always On Display, který má poměrně široké možnosti nastavení. Můžete si tam nastavit různé obrázky, můžete si tam nastavit, jaký typ hodin se vám má zobrazovat, nebo si tam dát třeba vlastní fotku. A obecně se dá říct, že možnosti nastavení tohoto displeje jsou opravdu hodně široké. Samozřejmě tady nechybí ochrana očí, tedy nějaký utlumený režim, pokud telefon používáte v noci a tak dále. Neměl jsem problém ani s maximálním či minimálním jasem, který oceníte právě, pokud si na telefonu čtete už v nějaké zatemněné místnosti a chystáte se jít spát, ale stejně tak, pokud si telefon vezmete v tomto slunečném počasí ven a používáte telefon na přímém slunci. Problém jsem neměl ani s nasazenými slunečními brýlemi. Displej má také hodně tenké rámečky. Bohužel se sem ale musel vměstnat výřez selfie kamerky, který má opět kapkovitý tvar, podobně jako kamera vzadu. Výřez mě ale vůbec nijak nerušil, ani když jsem sledoval filmy nebo hrál hry. Displej má mimochodem poměr stran 20,5:9, takže je poměrně protáhlý, není to ale úplně takový ten extrém jako třeba u Sony.
Velký displej značí také vyšší energetické nároky na baterii, která má kapacitu 4300 mAh a dá se nabíjet jak drátově, tak bezdrátově. Drátově až výkonem 25 W a bezdrátově poté výkonem 9 W. Co je u tohoto telefonu zajímavostí, je vlastně přiložený adaptér, protože ten má výkon pouze 9 W, takže je to nabíjení poměrně pomalé, na druhou stranu je to pořád lepší než u iPhone 11. Takže pokud si dokoupíte výkonnější adaptér, můžete nabíjet opravdu rychle. LG Velvet vás rozhodně nesklame ani po stránce výkonu. Jak jsem již zmiňoval, Snapdragon 765G zajistí opravdu dostatek výkonu a v současnosti je to v podstatě druhý nejvýkonnější procesor od Qualcommu. Takže si rozhodně nemůžete stěžovat na to, že byste neměli výkon na hraní her nebo i náročnější multitasking. Společnost mu dělá 6 GB operační paměti a také 128 GB úložiště. To zároveň ale můžete rozšířit pomocí paměťových karet typu microSD. A tím se dostáváme k nadstavbě od LG, kterou tady v tomto telefonu najdete. Máte zde Android 10 plus právě tady tuto nadstavbu, která je podle mě hodně povedená. Tohle je jeden z mých prvních LG telefonů, takže je to vlastně jedna z mých prvních zkušeností s LG nadstavbou a můžu říct, že ve srovnání například se Xiaomi nebo i EMUI se mi opravdu hodně líbí. Je intuitivní a jednoduchá na ovládání. Máte tady opravdu spoustu možností. Při vypnutém displeji si například můžete aktivovat rychlé poznámky, kde si prstem napíšete to, co si chcete zaznamenat. Zároveň pochopitelně tento telefon má také podporu stylusu, který ale nenajdete v balení a můžete si jej dokoupit. Díky němu můžete také povýšit vaši produktivitu a zároveň si můžete dokoupit také LG Dual Screen, což je vlastně takový kryt, který vám přidá další obrazovku a můžete tak dělat více věcí najednou. Prostředí mám ale také jednu výtku, protože se mi opakovaně stávalo, že jsem otevřel nějakou aplikaci a ta záhy na to spadla. Jakmile jsem ji ale otevřel podruhé, tak už fungovala bez problémů. Podle mě to může mít co dočinění s poslední aktualizací, která přináší červnové bezpečnostní záplaty a věřím, že to bude brzy opraveno. Tím se dostáváme k hlavním fotoaparátům, které jsou tady hned tři. Máme tady hlavní 48 megapixelový snímač, který standardně skládá 4 pixely do jednoho, takže vám z něho vyjdou 12 megapixelové snímky. Dále tady chybí 8 megapixelový ultraširokouhlý objektiv s rozsahem 120 stupňů, což není vůbec špatné, protože toho opravdu hodně dostanete do záběru. No a nakonec tady máme 5 megapixelový bokeh senzor pro vylepšené portrétní snímky. Takže vám tady chybí teleobjektiv, ale přímo ve fotoaplikaci najdete možnost dvojnásobného digitálního přiblížení a ty výsledky nevypadají vůbec špatně. Obecně bych chtěl kvalitu fotografií pochválit, protože na to, že se jedná o telefon, dá se říci ze střední třídy za 16 000 korun, nevypadají vůbec špatně. Hodně dobře tady funguje HDR a nechybí vám ani noční režim. Fotoaplikace je intuitivní a můžete si ji nastavit přesně tak, jak potřebujete. Máte tady také pokročilý profesionální režim, takže si opravdu můžete vyhrát s nastavením vyvážení bílé, ISA a tak dále. Zároveň se mi líbí, že si můžete přeskládat ty jednotlivé položky v té fotoaplikaci tak, abyste je měli pěkně po ruce. No a noční režim fotografií pěkně prosvítí, ale pouze do takové úrovně, aby opravdu ta fotografie zůstala noční a nestal se z ní den. Pochopitelně můžete natáčet i video, a to až v rozlišení 4K při 30 fps. No a zároveň tady nechybí funkce, kterou znáte už z jiných telefonů, obvykle mnohonásobně vyšších cenovek, a to je zoomování, při kterém se vám vlastně zesiluje funkce mikrofonu, takže slyšíte to, na co zoomujete mnohem lépe. A tak to vypadá video natáčené na čelní 16 megapixelovou selfie kamerku v rozlišení Full HD. LG Velvet je pro mě jeden z nejzajímavějších telefonů letošního roku. Za 16 000 korun nabízí povedenou výbavu, krásný design a obrovský displej, na který je radost se dívat. Pokud myslíte do budoucna a chcete si již nyní pořídit telefon s podporou 5G sítí, tak si myslím, že LG Velvet skvělou volbou. A jediné, co mě tady trochu zamrzelo, je nemožnost přemavovat si tlačítko Google asistenta nebo prostředí, které má občas své mouchy. Mezi konkurenci bych zařadil základní Motorola Edge, která má také velký AMOLED display, zároveň nechybí podpora 5G sítí, protože má stejný procesor a je také zajímavá svým designem, který je extrémně zaoblený. Jako dalšího konkurenta bych poté zvolil Pixel 4, který sice vyšel už v loni, ale nabízí stále dostatek výkonu, navíc je tam vlastně to nejčistší prostředí od Androidu a navíc má 90 Hz obnovací frekvenci displeje.